Sašenko, já jsem si dala pod kočárek chleba. A vidím, že si ho našla, no. No to je bezva, tak ten chleba dáme taťkovi, on to nepozná, je tady odřežu. Nebo schválně, jestli ho sníš za odpoledne, jo. No tak hlavně, že jsi jedla před půl hodinou, že? Tak asi si v růstu, tak to nestačí, no. Dáša, ty jdeš za maminkou? Jo, no vylez si na mě, vylez. Ty, kuku. Máš uložené ještě vlasečky z toho. Tady drží za prso. No tete. Jedné ruce prso a v druhé ruce chleba, jo? Do. Ježiši, já nemůžu fakt.